Ahoj, vítám vás na YouTube kanále Pokio všeho chuť. Dneska tady vyzkoušíme Soundfix na telefonu Xiaomi Redmi 3S od uživatele Bonobu, který upravil pár řádků v systému, který vývojáři značky Xiaomi nedokázali opravit, a týká se to problém většiny telefonů řady Redmi, kdy vlastně při natáčení videa zvuk byl silně zkreslující, hnusnej, při hudbě na pozadí nebo čemkoliv na pozadí, tak ten zvuk prostě byl takový očumenej, prostě špatnej. Nyní vlastně ten Bonobu ze serveru en.myui.com vytvořil patch, který přes TVRP recovery, když flashnete, tak telefon nahrává mnohem líp, protože vlastně dokázal vypnout automatickou redukci šumu, noise control, a díky tomu ty videa jsou svěžejší, a ještě k tomu, protože ty videa natáčely se značně potichu, tak nyní už jdou trošku hlastějc. Nyní můžete slyšet na pozadí autorádio, který mám puštěný na hlasitost 7, a mělo by to být krásně slyšet, stejně jako já bych měl být krásně slyšet. Do tohohle z toho videa nebudu dávat žádnou hudbu na pozadí, nechám tu, co mi tady hraje, a já myslím, že teď aktuálně ten telefon nahrává ten zvuk mnohem líp než předtím a jsem spokojený. Takže poděkování patří uživateli Bonobu a určitě doporučuji všem uživatelům Xiaomi Redmi 3SK telefonu, možná i dalších, jakože tam patří Redmi 3, Redmi 3 Pro, Redmi Note 3, Redmi 4, Redmi 4 Pro. Přesně nevím, kdo s čím má jaký problém, ale nejspíš je to samý, i když spousta lidí ani o tom netuší. Ale nutný je buď mít root a upravit v systému pár řádků, a nebo v případě odemknutého bootloaderu a nahraného recovery TVRP, tak flashnout soubor, který najdete přímo na stránce en.myui.com. Odkaz hodím do popisku, abyste to mohli taky zkusit, případně vlastně odkaz na celou debatu kolem tohle z toho. Nyní jsem venku z auta, v autě mi furt hraje hudba, teďka puštěná na hlasitost 20 a vyzkoušíme přiblížit se k silnici, jak si telefon poradí s rachotem, hlukem od silnice, od projíždějících aut. Jestli tady něco teda pojede. Byste mohli slyšet, jak nyní telefon nahrává okolní šum, i přesto, že já vlastně tady pořád mluvím do mikrofonu a kolem mě je nějaký okolní šum. Jak můžete vidět, auto tady projíždí. Doufám, že to bude krásně slyšet, abyste mohli i slyšet, že vlastně, jelikož já tady pořád povídám a melu nesmysly do mikrofonu, auta projíždí okolo, a přesto je to krásně všechno slyšet, a za to je velký díky uživateli, jak jsem zmiňoval, Bonobu na serveru en.myui.com, a tento postup můžete vyzkoušet určitě všichni. A určitě doporučuji vyzkoušet tento postup, protože telefon nyní nahrává mnohem lépe zvuk, než tomu bylo předtím, což nedokázali čínský vývojáři ze společnosti Xiaomi prostě za dlouhý měsíce fixnout, což vůbec nechápu.
Takže snad se vám toto video líbilo, určitě to vyzkoušejte a dolů do komentářů mi dejte vědět, jestli se vám to nyní líbí a nebo jestli jste to nepociťovali špatný nahrávání mikrofonu na svém telefonu Xiaomi Redmi 3S a jestli toto je lepší nebo horší. Za mě je určitě velký like, protože to nahrává mnohem lépe, i když samozřejmě mohlo by to být lepší, ale dokud není nějaký pořádný fix, tak toto je lepší jak nic. Takže mějte se krásně, mějte se hezky a zase někdy u dalšího videa na YouTube kanále Pokyho Všeho chuť. Ahoj! Tak čago! Čau!